Násobení a dělení čísly 8, 9, strana 9, cvičení 4. Přečteme si zadání. Podle obrázku sestavte příklady na násobení a vypočítejte je. Už jsme to dělali, ale pro jistotu se podíváme na Matýskovu kouzelnou tabuli a já budu trošku odhadovat, co bude dělat. Tak, tady má obdelník a má asi spočítat políčka. Tak, on to udělá fikaně. Spočítá si řádky 4. Teď si spočítá všechny sloupečky 9 a místo, aby to počítal po jednom, tak to vynásobí. 4 krát 9 rovná se 36. Tady je máme očíslované všechny ty čtverečky. No a kdyby náhodou dostal stejný obdélník, ale otočený, no tak prostě 9 krát. 4 sloupečky, 9 řádků, krát 4 sloupečky, rovná se, no nic jsme nepřidali, nic jsme neubrali, to musí být znovu, kolik? No 36. Tak, bezvadný, bezvadný, tak jdeme na to. Tak, tadyhle to uděláme jako matýsek, je to to samé, a 4 vidím, krát 9, 36, No a tady je to otočené. 9 x 4 rovná se 36. Zkusíme si to ještě jednou tady. Takže kdyby vám někdo náhodou dal takovýhle obdelník a říkal, ať spočítáte všechny čtverečky, ne, že to budete počítat po jednom. Fikaně jako matýsek. Počet řádků 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Krát počet sloupečků 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A protože umíte násobilku, 7x8 rovná se 56. A vůbec nevadí, když vám to někdo dá otočené, protože víte, že 8x7 rovná se taky 56. Tak, tohle už víme, co s tím, ale já mám ještě jeden nápad. Jak byste to mohli? Co kdybyste si náhodou, ale opravdu náhodou, nemohli vzpomenout? Kolik je 8x3? Tak si pamatujte, že to můžete otočit. Jako tady to můžeme otáčet, a výsledek, ten součin, se nám nezmění. Takže vy můžete si spočítat 3x8, 8, 16, 24, a už víte rychle 8x3, že se rovná 24. Tak na to se to dá taky použít. Takže buď, abyste vypočítali všechna políčka v nějakém obdelníku, a nebo, abyste si pomohli, když zrovna nevíte výsledek příkladu. Hm?